Vidíš, tady je totiž takhle hodně. Igore! Tak to na dětství. Ne. No. A dej tomu trošku voluje a se přehoupneš tady přes tu díru, víš? Netoč kola sem, než je tam. Je to všechno zem, který se potřebuje své auto, víš? Hoši, netrapte, vážky se nabíjá, kdo vás vytáhne ven. Tam je šprdolek svině a po tím levým kolem zadním. A kořeně. Hoši. Ale to vědeš. Ať to tam půjde, to nebude mordovat. Ale. Tatko, ještě to jenom zkus. To nepůjde. Tady už je to vyskákané jak svína. Koření a konečná. Tam je hrozná díra. Tady je to odhrabaný na hranu, tady už je hra na šutru. To je bez takhle pěsnatě určitě to vyspáče. Veďo, mrtvý se tam to dává, prosím tě. No za nárazník. Ne, ten prohne. Co? Ten prohne. No, počkej, tady to jde, dívej se, hleď. Veďo. Tady to jde, do tého, tady to jde. Jak je ten rám, tam to zahákí. Dělá smíčku. Ne, tady tam ničemu nevadí, toť to zahákí, do tého. Ne. Za úbod, ne? Může ještě? Ale on to viděl taky před váma za nárazník, za toho rámu tady a nic se nestalo. Hoši, ale nic nedělejte, on vás vytáhne sám. Vůbec nic, jo? Ne. To sice pomalej, ale vás vytáhne. Marku, běžte dál, když to praskotované. Já nejsem. Já nevím. Máme rozflákaný světlo vzadu, ten šutr. Ne, jenom SPZ trošku. Igore, už je?